Dobrý podvečer, dámy a pánové. Děkujeme pěkně, že jste přišli na toto naše setkání. Když jsme u těch narozenin, tak pan velvyslanec Jindrák je má zítra a pan doktor Weigl je měl převčírem. Takže je to taková zvláštní chvíle pan doktor Weigl je měl ve stejný den jako ta deklarace, takže to je ještě, jestli se nemýlím, jsou to narozeniny Vladimíra Iliče Lenina, ne, ten den, takže úmrtí, tak to je malý rozdíl teda tohleto. Dovolte mi opravdu, abych tomuto tématu něco řekl. Česko-německá deklarace, kterou jsme mnozí z nás opravdu prožili, Ivo Strejček nastínil, v jakých rolích jsme ji prožívali, tak já musím říct, že když byla ona tenkdy slavná tisková konference moje s Helmutem Kohlem, tak tu tiskovou konferenci moderoval a řídil Ivo Strejček jako tiskový mluvčí vlády v té době, tak to jenom, aby jsme ten kaleidoskop jako popsali věrně a po všech stránkách. Já bych řekl to, že jsme rádi, že jste přišli na tuto akci, protože myslíme, že ta deklarace se připomínat má, že to byla významná věc a že jsme trošku byli zneklidněni z toho, když jsme viděli některé vystoupení v našich sdělovacích prostředcích, zejména v České televizi, kdy jsme zjistili, že deklaraci připravil Václav Havel a prezident Roman Herzog, a to jako jsme nevěděli, že se máme smát či plakat, ale prostě ta Česká televize je v tom mistr světa, v té mystifikaci. Čili cílem našeho dnešního setkání je v této široké sestavě se zamyslet nad tím, zda deklarace splnila svůj účel, a moje první holá věta je ano i ne. Blečems ano, blečems ne. Ta deklarace, jak mnozí vědí, si kladla za cíl doplnit smlouvu z roku 1992, tehdy ještě mezi Československou federativní republikou a Spolkovou republikou Německa, která se velmi rychle ukázala být nedostatečnou. To byla taková bezzubá, neutrální, nekonfliktní smlouva o de facto normalizaci vztahů mezi našimi dvěma zeměmi po konci komunismu. A byla to taková standardní mezinárodní smlouva, která se zásadním způsobem vyhýbala tomu, aby slovíčko minulost se v ní vůbec zmínilo. Myslím, že to byla, a my jsme to už potom věděli, že to byla velká chyba, protože v tu chvíli Německo mělo zájem dělat vstřícné kroky v momentu svého znovu sjednocování a nevyužít tuto chvíli byla, myslím, velká chyba naší tehdejší diplomacie a nejenom zahraniční politiky. Brzy po té smlouvě se ukázalo, že ta minulost naše vztahy opravdu zatěžuje i nadále. Velmi se aktivizovalo na německé straně sudetoněmecké krajanské sdružení, které začalo více a více aktivně a agresivně vznášet majetkové nároky a začalo operovat, mnozí si vzpomínají, s pojmem právo na vlast, věc, která nás velmi zneklidňovala. To vyvolávalo na naší straně nedobré pocity, z nichž dominovali zejména Sládkovi republikáni a komunisté, a to pro českou politickou reprezentaci tehdejší doby prostě nebylo možné, nebylo přijatelné, proto začaly první debaty o nějakém novém dokumentu, to byla tato deklarace, protože za sebe říkám, že jsme byli velmi zneklidněni, protože najednou hlavní roli začínala nabývat poválečná éra a nikoli v tom, po čem ta poválečná éra následovala. Najednou to začalo vypadat tak, jako kdyby hlavní událostí druhé světové války byl odsun sudetských Němců z území našeho státu a její doprovázející v řadě případů nepěkné chování našich různých poválečných hrdinů vůči bezbraným sudetským Němcům. Najednou se věci před válkou a v ní a
po ní začínaly symetrizovat, začínaly vydávány, dávány vedle sebe, nikoliv jakoby za sebou. Byla opomíjena mé tehdejší časté slovo příčina a následek a tak dále a tak dále. Tak proto tato deklarace. Deklarace byla původně připravována na obou ministerstvech zahraničí, ale já musím tedy jednoznačně říci, že když jsme ji vzali do ruky a přečetli jsme si ty její zárodečné verze, tak jsme věděli, že taková deklarace nemá cenu a že je potřeba tu deklaraci nějakým zásadním způsobem doplnit, oživit a přidat do ní tolik potřebné věty. A já jsem se tehdy domluvil s kancléřem Kohlem, že tu přípravu tohoto dokumentu převádíme. Děkuji pěkně. Převádíme z ministerstva zahraničí na úřady vlády obou zemí a mě tenkrát Helmut Kohl nesmírně potěšil výrokem, který já jsem předtím neznal dobře, tak to je šéf Zache. Já se přiznám, že jsem ten německý termín šéf Zache neznával a Kohl to takhle vzal za sebe, že on si to teda bere za úkol. Domluvili jsme se, že jmenujeme dva naše speciální vyslance a poradce, nebo teda reprezentanty. Já jsem jmenoval tamhle pana doktora Weigla a Kohl jmenoval Joachima, nebo jak se jmenoval křesným jménem? Joachima Bitterlicha, tak svého důvěrníka. No a oni potom putovali nonstop mezi Prahou a Bonem a vždycky přivezli jedno slovo navíc a jedno se ubralo a tak dále. A touto formou jsme ten dokument doladili. Takže já se opravdu musím smát či mračit nad tím, jak se ta česko-německá deklarace v naší české televizi a podobných médiích interpretuje. Já bych chtěl říct si toto. Ta česko-německá deklarace bylo, a teď já cituju ze svého vystoupení při jejím podpisu, já jsem tehdy řekl, je textem, který vznikl jednáním dvou suverénních zemí, proto nemůže být textem jednostranným, proto nemůže být textem, který by uspokojoval jen jednu stranu, právě tak je třeba tento text číst a hodnotit i dnes, myslím tehdy. Prosil bych všechny, aby tak k ní přistupovali. I ty, kteří mají z řady důvodů zaujímat pohled jednostrannější. Tohle já si myslím, že byly klíčové věty, které tomu dávaly určitou logiku a určitý smysl. Věděli jsme, že jde o kompromis, protože se český a německý pohled na události druhé světové války a kolem druhé světové války bude vždy odlišovat a vždy rozcházet. My jsme, kteří jsme u toho byli, jsme věděli, že deklarace není pokusem vyřešit různé bolestivé problémy minulosti. Deklarace byla sdělením pro ty, kdo to takto chtěli slyšet a chápat, byla sdělením, že problémy minulosti řešit nebude, protože řešitelné nejsou. Další klíčová koncepční věta. Klíčem byly věty typu, že spáchané křivdy náležejí minulosti, že společná cesta do budoucnosti ale vyžaduje jasné slovo o minulosti, přičemž příčina a následek v sledu událostí nesmějí být opomíjeny a tak dále. Současně bylo v deklaraci napsáno, že ohledně minulosti má každá strana jiný právní názor. Já si myslím, že v tomto smyslu ta deklarace byla vítězstvím realistického postoje k minulosti. Byla také velmi rychle schválena v parlamentech obou zemí, v Německu větším kvorem, v Německu 578 z 672, v Českém 131 z 200 poslanců hlasovali pro tuto deklaraci. Je velmi zajímavé po 20 letech si vzít kdo tehdy hlasoval proti. A opravdu je to půvabné, když si uvědomuji, že hlavním řečníkem na oslavách 31. ledna bude pan premiér Sobotka,
tak sděluji, že jsem v ČSSD 31 poslanců hlasovalo ano, 19 ne a 7 se zdrželo hlasování. A mezi těmi 19, kteří hlasovali ne, byl je náš dnešní pan předseda vlády. To já myslím, že by nemělo být zamlčeno a zapomenuto. To jsou historicky důležité věci. No a pro mě je velmi zajímavé, když jsem se díval dneska na tenhle, na tu sjetinu, tak je velmi zajímavé, že nehlasoval tehdy také velký Evropan, velký eurokomisař, pan Špidla. Což je opravdu téměř, to jsou velcí Evropané v současnosti. Já musím přiznat, že ne všechno dopadlo tak, jak jsme si úplně přáli. Já nemohu, a Ivo to určitě potvrdí, protože tu tiskovou konferenci řídil, já nemohu ani dnes zamlčet své zklamání z tiskové konference, kde, když jsme všichni radostně mysleli, že jsme udělali velký šák v period, skoro se to hodí říci rusky takhle, tak první otázka, nevinný Ivo Strejček dal okamžitě tomu německému tazateli jako první slovo, netuše žádnou bodu, ale ten první tazatel ze Süddeutsche Zeitung, nebo jaký to byly, Süddeutsche Zeitung, dal otázku, evidentně předem připravenou, jak je to s majetkovými nároky bývalých sudeckých Němců. To byla první otázka. A nás, kteří jsme si mysleli, že jsme tím něco dosáhli, tak Kohl naprosto nemilosrdně řekl, to jsme neřešili. Což jsme tedy my tehdy považovali jako veliký problém. Na druhé straně já musím přiznat, že česká vláda to měla tehdy lehčí, nebo česká strana to tehdy měla lepší než strana německá. Protože Kohlova vláda se tradičně profilovala jako opora sudetoněmeckých organizací a proto jakákoliv smířlivá gesta odmítala. V tom já musím teda uznat, že se Helmut Kohl projevil jako velký politik, který prostě uměl použít svou autoritu a tu česko-německou deklaraci na německé půdě prosadil samozřejmě za určité pro sebe náklady, které byly naprosto nesporné. A to já myslím, že je třeba přiznat. Z té deklarace byly zklamáním na obou stranách ti, kteří se na vytváření atmosféry nedůvěry, obav, nároků, neklidu a nestability prostě rozhodli založit svou politickou kariéru a byli to jak ty zástupci těch sudetoněmeckých krajanských spolků, tak nejrůznější naši domácí političtí a mediální omlouvači a usmířovači a směřovači a tak dále. Já si myslím, že a já jsem vždycky v té době polemizoval se slovem smíření. Já ho považuji za prázdné, falešné, nepoužitelné, zlé a přicházející z německé strany. Já jsem to nikdy nechtěl akceptovat. Já jsem proto tehdy vybídl k hledání jiného výchozího paradigmatu a jiné vůči ideje a mluvil jsem o pokoře k minulosti a vybídl jsem ke smíření se s minulostí, se svou vlastní. To je strašně, strašně, podle mého názoru, pořád ještě nedoceněná revoluční téze. Takže asi takhle, já bych jenom stručně řekl, že ty další gesta Paroubkovo z roku 2005 považuji za zbytečné, falešné gesto. Já se nemohu smířit ani s oslovováními milí krajané panem ministrem kultury, ale bohužel vážení krajané a bývalí spoluobčané, což je Petr Nečas, oslovení z roku 2013, který, já musím, tady nám to musí obhájit, mu napsal do pera pan kolega Jindrák, jako ten mu ten projev určitě napsal, takže já myslím, že on je verantwortlich za tadyhle tu věc. Poslední teze.
naše úsilí o nezahrávání si s minulostí, a to jak u nás, tak v Německu, nesmí vést k jedné věci, a to sice k podcenění současnosti. Minulost není jediným problematickým bodem česko-německých vztahů. Ani dnes pro nás Německo a to, co se v něm děje, věcí, která se nás netýká. Platilo to vždycky, ale o to více to platí v dnešním postmaastrichtské a postlisabonském období evropského integračního procesu, neboť to přináší pro naší zemi nemalá rizika. Těmito smlouvami provedené kvalitativní změny konceptu evropské integrace výrazně oslabily politickou sílu malých evropských zemí, včetně České republiky, a výrazně posílily moc dominantní evropské země Německa. Tohle bychom v žádném případě neměli podceňovat. V roce 1997, když jsem podepisoval česko-německou deklaraci, jsme byli ještě daleko více suverénní zemí, než jsme po 20 letech. Máme daleko méně prostoru a oprávněnosti se nejrůznějším vnějším tlakům, které jsou pro nás evidentně nevýhodné bránit. Takže ta moje závěrečná téze, abychom debatou nesmírně užitečnou a potřebnou o minulosti náhodou nepostráceli něco současného. Děkuji za pozornost.